Ahoj děti, jsme na straně nadepsané B3 a pouštíme se do druhého cvičení. Tento typ cvičení si myslím, že byste mohli zvládnout již samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, ale vraťte se, řešení porovnáme, dejte se do práce. zvládli. Děkuji. Tak, co jste zvládli? Nejdříve přečíst zadání. Říkej a napiš. Tak jste si řekli, co je na obrázcích a slova jste napsali. Jak to může vypadat? Takhle. Tak, šipka směřuje na zobák. A vy jste postupně napsali z, o, b, a, K. Je tam čárka? Výborně. Na obrázku je buben. Napsali jste. B, U, B, N. Tohle mohlo být obtížnější. Kabát. K, A, B. A T, zase. Čárka, výborně. No a poslední, robot. R-O-B-O-T. Hodně robotů. Tak máte? Fajn, já věděl, že vám mám věřit. Zvládli jste perfektně psaní slov.